Ahoj, 11. měsíc 2023. Víte, že v 11. měsíci budete ještě pod vlivem úplňku, který proběhl 28.10. a byl v Bíku? A víte, že ještě stále máte možnost změnit něco kolem sebe v oblasti společenství a lidí, se kterými se stýkáte? A víte, že vás někdo může zklamat a že to je teda vaše vina, protože jste to dovolili? Dne 13.11. proběhne novoluní ve Štíru. Ráci, sex všude kolem vás, z vás jde sex appeal. Co takhle podívat se blíže na své partnerské vztahy? A kolik času trávíte s partnerem? A kdo má děti? Věnujete se dostatečně časově i svým dětem? Čas je ta devíza, kterou potřebují lidé okolo vás. 27.11. úplněk v blížencích. Přemýšlejte, ráci. Je něco, co vám vadí? Změňte to. Je něco, co už nechcete? Nedělejte to. Štve vás někdo? Kašlete na něj. Pomlouvá vás někdo? To není váš problém. Ten někdo, kdo vás pomlouvá, ten se má zamyslet. Milí raci, 11. měsíc je pro vás důležitý měsíc na lásku, na vztahy. Láska, vám vládne luna, pro vás je tak strašně důležitá. Vy bez ní nemůžete dýchat. Jak to v této oblasti máte? No a jak to máte ze vztahy se svými dětmi? Láska je všude kolem vás, milí raci. Rozhledněte se a sáhněte po ní. Ahoj!